jste už od rána, že by to dneska mohl být ten den? Jo, tak připravil jsem se a i celý tým jako stejně jak na každém, to bylo trošku víc nácovanější skrz to derby, ale jdeme do každého zápasu stejně, prostě chci... No Dominiku, tak mi to pověz, jak to bylo tenkrát v těch Pardubicích. No teda... Přímáky, to budu dneska kopat. Právě já to chci kopat jak Dominik tady, Janošku. Ale vlastně nemůžu, protože hrajem v hale a ta je tak malá, to bych si musel stoupnout k otcovi za bar, abych měl trošku místa. No ale techniku a přehled to Dominiku já budu mít jak ty dneska. Dneska tu roketnici s tebou přejedem. Z Pardubicích do Nizozemska. To je skokan. Ahoj. Jasně, zápas od zápasu, jak my. Přesně. Přímáčky, tady jsi to kopal pěkně. Tady jsi to kopal moc hezky. No jo. Ha! To byla šlea. No, tolik lidí na vás chodí teda, to je kupa. No, já mám napařeno, jo, ticho, zavřu oči, to je ten rituálek, zabalíme je do bavlnky hnedka musí jít do ponožek, protože aby se hnedka zabubali a ještě pošlem na chvilku do pokojíčku, ať si... Ježíš, to pak rychle, nebo ten rituál nebude. Tak, pošleme chvilku do pokojíčku, pať má ještě čas a pak jim odkryjem peřinku. Ježíš, mane, to pravá mi moc nejde. Tak. No, já mám ještě chvilku času. A víte, co já dělám, když mám chvilku času? Pojím sport se sportem. Takže já si jdu zahrát čipky, ale dneska to nebudou lidé jaký šipky. Já ten sport spojím. Spojím fotbal s šipkama. Tak pojďte, já vám to ukážu. No. To je můj mazel. No, ale je to trošku ostrý. Možná to trošku přepísknu, ale jak se říká, na vesnici, kdo má větší traktor, ten v poli vede. Takže já teďka spojím vlastně dva sporty, šipky a vlastně trénuju i vlastně na ten zápas přesnost střelby na protihráče. Máme tady roketnický logo. Takže chlapci, tak, pojďte. No, hoši. Já zatluču. Dneska PK Stařický Hostinec vyhraje. Paž do toho dáme úplně všechno. Ta příprava na ten dnešní zápas ode mě je opravdu... Hodně, ale hodně zodpovědná. Dneska jsem ten rituálek s tím napařením těch mých kopejtek, jsem to trošku prodloužil, takže si myslím, že jsou v absolutní pohotovosti teďka. No nic,
Já už na ně vlastně nemám náladu. Já to skrečnu. Já už jsem připravený. Já myslím, že jsem přesnej. Přesnější než americký bojovník. Nebo kušař. Puškař, jak tam veze ty kůže. No nic. Tolik dám dneska gólu. 66. První hezká roketnice nad Rokytnou. Těšte se na pivní klub Starické hostince. Nazdár. Sorry, já jsem ještě měl rituály nějaký. Já? Máš? No, tak já nevím. Podívej, co to má na sobě. Piero. Ruda má fauly. Rysy and Rysy. To bude jako model. No, oni se musí nám rozhodčit trošku pomoct a... Já nevím, no. No právě. No já až budu kopat přímák, já to potřebuju. Jo. Oho, paráda. To je hrnec. Tak jdem, pojďte. Jdeme. To jo. No tak zdravím. Vyzveme Rokytnicu. Tady seš, no. My fotbalisti neradi to říkáme. Možná z toho může vyletět i klokánek. Moniko, omlouvám se. Abych je trošku uklidnil, vykloktal. Au, obluda. Dár. Domácí. Vole, mě roztekáme na maděl. Mě se fakt se zhrad. Je peklo, to je teda slušný masakr. To je strašný, to je peklo, vole. Já jsem tu Moniku do toho poslechl. No, tak byli jsme samozřejmě jasně lepší, že jo, chybilo nám trošku toho štěstíčka, no. Tak tady můžete vidět, že někdy ani rituály nestačí. To je jak my v dnešním zápase. Nedobytní, ale stejně prohrajeme. A dává gol! Že se návrat krále 10 slaví. Hodně štěstí, hodně zdraví. Dominik Janošek mi popravdě vůbec nepomohl.